den a dobré ráno. Všechny zdravím a vítám vás na 8. ročníku Wine Cupu. Mám tady tým Portugalska, zeptám se ho, co čeká od turné? No tak já čekám určitě. Určitě dobrý fotbal, chlást, kamarády. No a večer to se uvidí, že vyskončíme. Abych se zeptal na favorita tohle turné. No já si myslím, že 100% Argentina, tak už to je fenomen náš a mluví sam o sobě. Tak mám tady Španělsko. Dobrý večer. Zdravím všechny diváky u televizního přijímaču. Slyšel jste otázku od vašeho předchůdce Portugalska? Ty jo, neslyšel. Co čekáte od turné? Od turné čekám hlavně zábavu a pobavení tady s lidma, no. Ale hlavně taky samozřejmě zažít chuť toho vítězství, že jo? Už jsme víc samozřejmě taky už dlouho nezažili, takže určitě nám to chví. Přesně tak, a já se vás ještě zeptám, koho typujete? Koho typu, tak myslím si, že letos opravdu může vyhrát naprosto kdokoliv, že vyložený favorit není. Tak já děkuju Španělsku a prostě... Jo, taky děkuju, pozdravu mám. Yeah, England is here. Dobrý den, já bych vám chtěl ukázat malé překvapení, které jsem si připravil speciálně pro tento Wine Cup. Bylo to hodně bolestivé. Shit! Yeah! Tak já se vás rovnou zeptám, co čekáte od turné? Čekáme velmi dobrou zábavu. A spědatele typu máte? Španělsko. Děkuji a já tady zdravím trenéra Canzaniho z Argentiny. Zeptám se ho, co očekává od turné? To je dobrý den, tak očekávám dobrou zábavu a pobavení tady s kamarádem po celý den. A ambice, máte tady dneska jako fenomén druhý? Tak fenomén je Ličík, tedy Portugalsko a ambice, jak už jsem říkal Danovi, aspoň ta bedna. Usap. Teď se ti zeptám, jak se ti letělo? Spal jsem, no. Neměl jsi způsobí ruce k volbě. Ne. A jak jsi tady dlouho vůbec, když jsi přiletěl, řekni nám něco o sobě. No jak jsem tu pár dní, za těch pár dní jsem stěžil akorát tak odstav. Takže, to je fakt. Klasik. Zeptám se tě, co očekáš od turné? Hodně alkoholu v krvi. A no zábavu, jestli. A to takhle třeba dobrý přijde? Klasicky no. Máš nějakýho teda tady ten tip na toho letošního vítěze? Tak já jako jsem seděl na sebe, tak to musím být já, že? Tak to je skvělý. Já děkuji Brazílii a my přivítáme dalšího hosta u nás. Já jsem přivítal teďko Švédsko letošního rováčka. A jenom se zeptám, co očekávalo tu ne? Základní skupina, spoustu legrace a večer velký nervy po finále. Váš tip na to, že určitě někdo z velký čtyřky. Francie, Itálie, možná Portugalsko překvapí, Argentina. Tak já děkuju Švédsku. Tak já tady Itálie, Německo, Francie. A jenom se ho zeptám. Já bych chtěl úvodem říct jenom smrt Argentině, smrt jen. Zeptám se rovnou, co očekává od mne? Tak vítězství na domácím hřišti. A máš ty? 3-0 ve finále. Děkuju Německu. Tak já tady vítám Holandsko, letošního nováčka. A jako vlastně v podstatě nováček i tady u mikrofonu se zeptám, co očekává od turné jako nováček. Tak jako nováček očekávám hlavně zkušenosti, dobrý zápas na skupině. A máte nějaký adepta na duší diskutu? Typuju buď Francii, anebo Argentinu. Privět! Můžete mi něco vložit? Kokoš, ty chučeš, ty třeba, ne? Ne? A my můžeme i česky mluvit. Není problém.
Dobře. Takže to jako teda počeští, nemůžu teda. Pohodě, pohodě. Dobře, tak co očekáváš jako nováček tu nebo ne? Pořádnou show a nekončící zábavu. Přesně. Máš adepta na titul? Samozřejmě Rusko! Samozřejmě. Dobré, ale jakože. Měl by tak být, třeba. No tak zeptám se, váš tým včera šel do zespa. Já bych to nekomentoval momentálně tady ty věci. Dobře, takže se zeptám jenom přijdu k otázce. Co očekáváte od tohle turné? Tohle turné? No, tak jsem se účastnil na jak. Takže jsem tu zábavu. Ty kámoše, no a tenhle rok bych chtěl prostě vůbec nejistý. Máte nějaký tip na mistra dnešního? Myslím, že jsou nažavení asi všichni, jak všichni. Děkuji České republice. Ptám se ho, jako má náladu dneska. Tak dneska výborno. Děkuji, já taky. Přímo skvěl. Přijdu k otázce. Co očekáváte od titulu? Od titulu, jo? Od titulu? No tak jo, od titulu. Oba. No takhle. No tak oba jeho budou určitě těžká, ale není nemožná, no. My se o to popraveme. Jsem vám slova Itálie, vytnám se ho. Máte tým na letošního mistra? Tak mám tady, no favorizuju nováčka jednoho a je to Švédsko. Švédsko, takže já děkuji Itálii. Já si ještě učím mikrofon a zeptám se tady kolegy z Francie, co on očekává tu dne. Já očekávám velkou show, velkou party, pořádný chlást, vole, víno, děvky, vole, všechno, vole. A koho teda favorizuje na mistra? Já to sledu. Ne, počkej, tak něco musíš. Tak třeba Müller. A kurva všichni! Všichni jede, Michael! Sovka jede! Michael! Já to se nedá tancovat! Ale je, jak jsme chtěli tancovat! Ty vole, to je na čajček, či bol, ty vole, jsme jaký čajčkové! To je na banku, vole! Ne, je, ukarata, ukarata! Alegorický protestu! Ale Hey!
Udělujeme výsledek na 1-3.
vypadním. Gratulace soupeřům. Dobro. Druhé místo. Takzvané větší druhý. Argentina! Chci to trošku slyšet, I got a feeling.